Video o zpěvu a pirátských písních se vám líbilo, tak tu dneska mám video o hudebních nástrojích. Ano, někteří piráti uměli hrát i na nástroje. Kdo hrál na největší nástroj, který existuje? Kdo se snažil svou hrou zapůsobit na princeznu? A komu bubnovali nejvíckrát? Když dáte odběr a dokoukáte dnešní video až do konce, tak se to všechno dozvíte. Piráti uměli hrát na spoustu nástrojů. Já jsem dnes vybral jen některé. Většinu z nich můžeme vidět ve filmech, ale je tu i jeden z pirátské jízdy. Jdeme na to. Varhany Davyho Jonese. O varhanách Davyho Jonese už jsem dělal celé video a pokud se na něj chcete kouknout, najdete ho právě teď vpravo nahoře na kartě. To hlavní o nich vám ale řeknu tady. Nevíme, kdo a kde varhany postavil. Mohly být teda na loď dovezeny, mohl si je na lodi nechat postavit David Jones nebo už na ní byli, když mu loď darovala Tia Dalma. Víme ale, že na ně hrál právě David Jones, buď když byl naštvaný nebo když byl smutný. Později ve stejné místnosti bylo místo, kde východoindická obchodní společnost schraňovala srdce Davyho Jonese. Není nám známo, jestli byly varhany zničeny kanóny, poškodily se při bitvě ve víru Calypso, nebo jestli jsou stále funkční. Měli tři manuály a píšťaly byly po celé kabině a občas z nich šla i pára. Kytara Edwarda Teaga. Není nám známo, kdy tuto kytaru kapitán Teag získal. Víme však, že to bylo někdy před 10. lety 18. století. Hrál na ní jen občas, ale stal se poměrně dobrým hráčem. Svoji kytaru si vždy nechával na lodi Troubadour. Porovnání této lodi s ostatními můžete najít ve videu o nejlepších lodích. Odkaz je právě teď vpravo nahoře na kartě. Ve stejný den, kdy byl Christophe Julien de Rapier s jeho muži odsouzen k popravě kvůli tomu, že byl součástí nepoctivých pirátů, se kapitán Teag rozhodl si odpočinout ve své kabině. Usadil se, začal hrát na kytaru a zpívat milostné písně. Nevěděl však, že se ve spíši ve stejné kabině schovává jeho syn Jack s jeho přítelkyní, nebo spíš s milenkou. A naštěstí také nevěděl a hlavně neviděl to, jak tam na sebe šahají. Svedl si mě a pak zneužil. Byla jsem mužů neznalá. Na někoho, koho jsem kazil, si prokázal úžasný znalosti. Více než 15 let poté hrál Edward Teag na kytaru při čtvrtém bratrském sněmu. Když se Jack ostatních vůdců zeptal, jestli snad nechtějí dodržovat zákoník, tak Teag z naštvání přetrhnul strunu na kytaře. Nehodláte respektovat zákoník? Skramova mandola. Nevíme, kdy a jak získal Skram svou mandolu, víme ale, že se na ní naučil docela obstojně hrát. Podle slov jeho matky to přivedlo k slzám a dokonce se s ní i pokusil svést berberskou princeznu. Hrál na ní píseň Můj milý námořník v hospodě u kapitánské dcerky, kde se pokoušela Angelika přestrojená za Jacka Sparrowa naverbovat posádku na pomstu královny Anny. Na pomstě královny Anny pak zase hrál, když Jack tancoval s Angelikou. Pokud se vám video zatím líbí a ještě jste mu nedali like, budu rád, když na ten palec nahoru kliknete. Čembalo. Čembalo máme možnost vidět pouze v pirátské jízdě v Disneylandu. Mělo však původně být součástí filmu Na vlnách podivna. Nacházelo by se v kapitánské kautě Juana Ponce de Leona na lodi Santiago. Když se Jack Sparrow s Hectorem Barbosou prali o poháry, tak měl Hector na Jacka Čembalo odkopnout, aby se dostal ke kalichům. Tato scéna se však z neznámého důvodu ani nenatáčela. Bubny. Bubny můžeme znát z Fort Charles. Slyšet jsme je mohli při slavnostním jmenování Jamesa Norringtona komodorem spolu se slavnostní salvou. Také se ale objevili při popravě Jacka, ale jenom na té první ve Fort Charles. Mohli jsme je také vidět na ostrově Pelegostos u kmene Pelegostosů, které si všichni asi pamatujeme kvůli jejich kanibalismu. Tam bubnovali jejich náčelníkovi Jackovi, kterého chtěli osvobodit z jeho fyzického těla. Teda chtěli osvobodit boha, který v něm podle nich žil. Pokud byste o tomto chmeni chtěli samostatné video, můžete si o něj napsat do komentáře. To je vše z dnešního videa. Když jste vydrželi až do konce, můžete kliknout na odběr a přidat i zvoneček. Díky a uvidíme se u dalšího videa na kanále Perla vlády. Kapiš to? Captain Jack Sparrow.